otáčel. A ver, on há. Určitě si kupte teda pár těch plavčíků. Plavčíků to bych doporučoval. Kupte si pár plavčíků, pak si rozmyslete, jestli si koupíte něco dalšího, ale tím bych začal být vám plavčíky a to nemá. Kup to, kup to, tyjo, tyjo, japa, kup to. Kup to, tio, kudla, kup.